Hradci. Dneska bych u nás ráda přivítala Kateřinu Pfeifferovou. Dobrý den. Dobrý den. Takže vy jste vlastně malířka obrazů duchovních krajin. Tak. Děláte regresní terapii a různá meditační setkání. Je to tak. Tak to je široký záběr. A když se vrátíme k těm obrazům, ano. Tak čím se vaše obrazy liší od ostatních obrazů? Moje obrazy vznikají na základě duchovního spojení, v podstatě vzešly z mé vlastní duchovní cesty, kterou se ubírám. A liší se v podstatě tím, že většinou je zadávají lidé, kteří hledají ve svém životě nějaký třeba hlubší smysl, cíl nebo odpověď na nějakou svoji otázku. A nebo je to třeba i dárek pro někoho blízkého, komu by rádi přinesli něco s hlubším smyslem. Takže tím se dá říct, že jsou vlastně odlišné od, řekněme, obyčejné malby nebo obyčejné od běžných maleb, protože oni nesou vlastně poselství pro své majitele. Takže za vámi přijdou lidi a třeba chtějí nějaký konkrétní jako vytvořit obraz nějakým konkrétním záměrem, nebo co si mám pod tím představit? V podstatě je to tak, že ten, kdo má o malbu zájem, tak už má představu, jestli hledá ve svém životě něco konkrétního, nebo jestli to je dárek pro někoho z blízkých lidí kolem něj. A buď toto téma, většina těch lidí má hlubokou důvěru, takže nechají vlastně celý ten božský proud, aby opravdu přišel tak, nebo připlul v celé té své kráse tak, jak to je předurčeno. Protože čím více vlastně jakoby vstupuje do detailů malby toho obrazu, tím potom se vlastně zužuje i ten datový božský tok, který vlastně přichází. A spoustu vlastně lidí, kteří se obrazy objednávali, tak nechali volnou ruku tomu božskému tvoření. Takže potom vlastně vzejde obraz o předem neurčeného tématu v podstatě, který je překvapením často i pro mě, nejenom pro toho, kdo objednává. A ty obrazy jsou s bohatou symbolikou, která je potom vlastně sestavována, nebo já ji sestavuji do vlastně takového textového dokumentu, kde ten člověk si může prostudovat symboliku, která v tom obraze je. Takže je to různé. Někdo má představu, třeba trošku naťukne, co by to asi mělo být, nebo třeba barevné ladění, ale většina lidí má velkou důvěru a nechává tomu božskému prostě projít zcela. Takže třeba přijdou a řeknou, máte tam nějaký obraz pro mě? Dá se to tak říct? S poselstvím. Myslíte tam? Je to tak. U mnoha lidí většinou, protože nám ty touhy jdou ze srdce a určitě stejné přitahuje stejné, takže lidé, kteří se na mě obracejí, tak hledají právě nějaký hlubší smysl a proto se ptají, jestli tam nahoře pro ně něco je a dají tomu tu důvěru. A ta práce vlastně potom je i taková příjemnější, když ta tvorba může být hodně otevřená. Jako svobodnější. Tak, tak. Že to není ničím omezený. Tak. A co vy vlastně cítíte, když takhle malujete? Jak se u toho cítíte? Co vnímáte? Mám to vzít dneska nebo od začátku? Tam byly změny. Tak klidně od začátku. Na začátku jsem měla pocit, že musím malovat hodně v tichu, protože mě všechno z okolí ruší. Je to zvláštní stav, můžeme to přirovnat třeba k nějakému meditačnímu hlubokému ponoření, kdy opravdu ten běžný svět tady jde nějak jako stranou, nebo jak bychom to řekli. A to spojení, které se vlastně jakoby navazuje, je, že si člověk, který si ten obraz přeje, vlastně vysloví přání, vysloví záměr. A on se to hodně těžko vysvětluje, jakoby naslouchám zpětně, co vlastně Bůh ke mně hovoří, jaké obrazy a vjemy ke mně přicházejí. To je takový zážitek, vlastně, který projde skrze celé to tělo. A to je proto, že když potom sepisuji i tu symboliku, tak vlastně tou vizí, tím vjemem, to je takový jako informační balíček, by se to dalo říct, z hůry. A tím, jak to vlastně prorezonuje celé tělo, tak vy dobře dokážete, nebo aspoň tak, jak jsme schopni doslov to nějak převést. Ono to je jako hodně těžké, jsou božské vjemy a vize převádět doslov. Ale dobře, tak jak jsme lidé, takže nějak se pokusíme.
Takže začátek byl takhle hodně v tichu, ale postupem času jsem zjistila, že mi to spojení hodně posiluje jako duchovní hudba. Takže si pouštím, povětšinou jsou to nějaké latinské písně nebo mnišské chóry, Miserere mei Deus například, nebo tak. A vlastně ta hudba má ohromně vysoké vibrace, takže ona jakoby pomáhá otevírat ty informační brány a ten tok těch informací pak se přijímá velice příjemně, na rozdíl třeba od ticha, i když je fakt, že jsou obrazy, kdy to ticho musím mít. Takže je to různý. To je zajímavý. A vlastně my jsme si trošku povídali o tom, že když malujete, tak nejdřív třeba jsou to nějaké čárky, že? Nebo jestli byste to mohla popsat divákům, to mi přišlo hrozně zajímavé. Že technika, netechnika malby. No. Malíři zajásají, kteří mají svoje pravidla a techniky. Ono v podstatě to vlastně vzešlo všechno zase z té vlastní cesty. Každý to určitě má jinak, takže já hovořím o sobě, možná, že jsou i jiní malíři a určitě jsou, kteří malují třeba také nějaké duchovní obrazy, ale nemůžu mluvit vlastně za ostatní, takže opravdu je to, jak to funguje u mě. Zpočátku mi totiž, já jsem barvami nikdy nemalovala, tohle to vlastně ty obrazy tvořím asi 5 let. No možná můžeme ukázat obrázky. Zkusíme. Ano. Kusíme. Takže tohle je Království nebeské, to je malované akrylem, je to fluorescentní malba, takže vlastně v noci jemně září, je vidět vlastně jak to království, tak i ta oblaka. Takže to je třeba jeden takový příklad. Mm-hmm. A jak to teda vzniká? Vy vlastně dopředu víte, co tam bude, nebo nevíte? A vzniká to tedy tak, že zpočátku bylo řečeno maluj prsty, protože když mi z hůry začala vlastně přicházet ta informace, ať maluju, tak mě to přišlo i docela jako srandovní, protože jsem si říkala, že asi nevím, co budu malovat, když to neumím. Ale dobře, dala jsem tomu důvěru, tak jako ve spoustě jiných věcech, a vlastně vznikaly první obrazy, malované prsty, tohle už teda je malba štětci, a postupně jsem přecházela na akryl a na olej s tím, že pak už mi vlastně přichází i informace, jaký štětec v jakou chvíli vzít. A pak právě vzniká ta malba. To znamená, že za normálu bychom si mohli představit, že budeme mít nějakou techniku a nějaký vlastně styl, kompozici a tak dále, ale tady u toho to nefunguje tak. Tady prostě přijde, vezmi tuhle barvu, tenhle štětec, tady třeba, já nevím, udělej zelenou, tady žlutou, tady ten podklad by měl být třeba klouzavý, tady už nikoli, a vy vlastně nasloucháte tomu vnitřnímu vedení, takže je to opravdu jako kdyby ta boží síla, když se dovolíte otevřít, a on vlastně projde dovnitř. A je to velice něžné, jemné, krásné. Ta tvorba je velice něžná. Vždycky probíhá v lásce. A tím vlastně, jak na různá místa na tom plátně jsou aplikovány ty barvy a tak dále, tak vlastně postupně začne jakoby vystupovat ten obraz. Zpočátku právě třeba i u těch prstů, když jsme začínali, tak jsem opravdu nevěděla ani, co na tom obraze bude. A kolikrát jsem byla velice až překvapená, co vlastně na mě vykouklo na závěr toho díla. Ale dneska, protože už taky je to teda řekám asi 5 let zpátky, tak už je to zase malinko jinde. Takže dneska třeba i přijde to téma, že vím, že třeba tam bude nějaká nebeská brána nebo nějaká jiná boží bytost. Ale přesto spousta detailů, které potom jsou doplňovány, zase chodí vlastně v průběhu tvoření toho díla. Takže vy vlastně sama dopředu nevíte? Je to tak, někdy je to překvapení. Ano, tuším vždycky určitě barevnost, jaká bude, ale potom všechny vlastně ty detaily. Loni jsem malovala obraz, který se jmenuje Světice, patronka, a vlastně to je žena podobná jeptišce. V podstatě to byl to obraz na zakázku, velmi jako starý výjev. Hodně jako dneska už v dnešní době tyhle ty obrazy jako nevídáme. Takže z hluboké historie, a ona měla třeba právě hlubokou i symboliku u sebe, svíce, lepku, jo, na takovém stolečku, a vlastně tyhle ty její atributy přicházely postupně. Takže já jakoby vnímám, kdy ten obraz už je hotový, ale kdy ještě třeba mám čekat, že ten kanál ještě stále proudí a ještě pořád se něco tvoří a zase přijde další informace. Takže třeba i u téhle té patronky vlastně to opravdu je třeba i několik týdnů, že musím čekat, než to dozraje. A ono určitě i jak žijeme a člověk si ten obraz objedná,
tak třeba teďka objednávala i paní, která objednávala v květnu, ale protože její život momentálně je hodně bouřlivý a hodně se proměňuje, tak musíme v úvozovkách, ale musíme čekat, protože prošlo hodně motivů, ale žádný zatím není ten zralý, který to bude ve finále. Tím, jak je tam hodně těch změn, tak vlastně to finální se pro ní teprve tvoří. Takže i ten časový horizont je v podstatě otevřený. Takže vlastně nejde říct, že by třeba přišel za vámi nějaký člověk a řekl by, tak za měsíc bude obraz. To bych měla radost. No, to bych neměla radost. Že to chce ale, čas, protože jo, člověka to přinese do stresu, protože víte, že opravdu někdy to jde. Že se obrátí opravdu někdo, kdo tamto téma je velice silné a jde to velice rychle. Ale někdy se prostě může stát, že to opravdu chce čas. To je zajímavý. Mě by zajímalo, jak nás barvy ovlivňují v životě. Vlastně pracujete hodně, že jo, s barvami. Někdy si říkám, jak ta boží důmyslnost dosahuje do absolutní dokonalosti absolutně všeho. Takže určitě i barvy nejsou náhoda. Hodně i já sama jsem se vlastně jakoby poučila a vzdělala díky těm malbám, ať všem těm informacím, vlastně, které jsem mohla předat, protože je to taková škola života i pro mě, nejenom pro ty vlastně, pro koho ten obraz bude. Takže jsme si třeba nastudovali takhle s Bohem a s těmi přáteli společně, že třeba tmavě modré obrazy mám velice ráda. Jsou hodně hluboké, většinou to bývají nějaké noční motivy. A jsou lidé, kteří se na to podívají a řeknou, je to ošklivý, mně se to nelíbí. A já jsem si říkala, kde je jako problém v vozovkách, že tam je tahle ta reakce. A pak postupnou konverzací jsme zjistili, že třeba ti lidé trpí na strachy a v životě potřebují mít všechno jistě v rukách. A ta modrá, jak je hluboká a ty motivy noční vlastně nevidíte na každý krok dopředu. A ti lidé, kteří právě i v tom životě potřebují na každý ten krok vidět, tak tyhle ty tmavě modré motivy třeba úplně nemusí. Ale zase naopak jsou lidé, kteří jsou hlubocí, hloubaví, nebojí se a oni mají rádi ty noční motivy. Takže ta barva určitě tam smysl má. Třeba i červená je taky zajímavá barva, protože to je hodně plná energie. A teďka v poslední době jsem začala tvořit malá štěstíčka do ručičky, se to jmenuje. Jsou to takové malé obrázky, vlastně jako dárky, v podstatě na akátkovém dřevě, na akátkovém plátku. A teď zrovna ta poslední malba byla právě andělice s široce otevřenýma rukama a velikýma křídlama. Právě v té červené barvě. A tam jde ohromná volnost. A vlastně ten obraz i hovoří o tom, že tím, jak v životě projdeme mnoho, všichni to asi známe, mnoho negativních a třeba zatěžujících zkušeností, ale zvládneme je, nevzdáme to, nezahořkneme a vytřepeme z toho nepořádku takovou tu jiskru, která nám může zůstat, tak vlastně ty všechny příležitosti pak v tom otevřeném pohybu my můžeme využít. A ta energie toho, že můžu, že jsem svobodná, že mám to všechno v těch rukách a v těch volných rukách, tak ta je třeba právě i v té červené barvě. A ještě nějaké jiné barvy vás napadají? Třeba zelená? Zelená je velice krásná, jemná, harmonizující barva, hodně plná naděje, mi k ní taky jde. Mají rádi lidé, ale zase určitě nemůžu to specifikovat úplně přesně, kteří třeba nemají úplně jednoduchý život. Ono hodně záleží i na odstínu té zelené. Některý z těch odstínů jsem vymalovávala v jedné olejomalbě, ta se jmenuje Nitro Safíru a tam mi vlastně šlo, že ta zelená barva jakoby je protijed na dnešní žití. V podstatě takhle jakoby přišel ten obrat, že ona je tak velice hluboce vlastně léčivá a sklidňující a jemňouká a lehce do toho nitra, že ten obraz vlastně ten pohled na něj a osvědčilo se to v praxi zase, že reagovali na něj lidi, že velice příjemně, lehce jim u něj, takže určitě i zelená. To mě napadá, že tady máme vlastně ještě jeden takový zelený obraz. Ano. Já ho zkusím takhle opatrně zase ukázat. Motiv s vodou je jemně sypaný třpitkami. Tohle to je vlastně olejomalba. Je připravená na, tady vlastně vysvítá tmavý podklad, takže se nejdřív udělá úplně celý tmavý podklad a na něj se potom přes takové kluzné médium nanášejí vlastně další barvy.
A tím, jak vlastně ta barva se krásně jakoby rozpíjí, tak můžou vznikat i tyhle ty krásné obrazy třeba přírody. A má tenhle obraz nějakou symboliku? Je hodně o vnitřním světě, o vnitřním klidu, o vnitřních hloubkách, což vlastně symbolizuje tady, když bychom se podívali do toho středu, tak sice je ta záře taková jakoby, řekněme, uprostřed toho obrazu, tak je to srdce toho obrazu, a vlastně z něho, z toho středu vyvěrá ta voda, což je vlastně pohyb, klid, čistota. A důležitý je na tom i ten pohyb, protože klid je třeba znázorněný i těmi stromy. Oni stojí, prostě jsou v klidu, nehybně, život jde, všechno proudí, jo, nestresují se. Jsou stále krásné a klidné. A ta voda prostě proudí stejně jako ten život. Takže záměr tohohle obrazu je určitě k nějakému vnitřnímu klidu krok. To je zajímavý. A ještě vaše obrazy jsou vlastně jiné ve dne a v noci. Praxe to ukázala. Tady koukám, že jsou třpitky. Protože, nějaké. Protože, ano, a tenhle ten obraz je taky fluorescentní, takže tady vlastně pod mě by zářily kmeny stromů i ta voda. A ten obraz třeba, který bychom ještě mohli zmínit, ten jsme tady sem nevzali, ale ten byl Modrá noční krajina. A tam vlastně, když se ta fluorescentní barva rozáří, tak vlastně všechny ty hory začnou vypadat jako mraky. A to, co všechno bylo vymalováno pod tím, vypadá jako velké vodopády. Takže vlastně celý ten obsah a to téma toho obrazu se vlastně pomění tím nočním pohledem. Není to jako, že by ten obraz zářil jako neonově, to jako takhle nevypadá. Tam je dobrá pozorovací vzdálenost tak do metru, aby opravdu byl potom pohled na ten detail, protože tam se to potom opravdu mění. No. To je zajímavý. Takže budu mít jiný obraz ve dne a když trošku... Ano, s trochou trpělivosti a neusnem. Tak i v noci. A čím nás mohou třeba vaše obrazy podpořit? Myslím, že hlavní, proč ty obrazy vůbec vznikají, protože netroufnu si říct ani, že je to moje záležitost a že já to jako dělám, protože to duchovní hledání a ta duchovní hloubka opravdu jde z hůry. Takže tím oni slouží tou podporou, že vůbec existují, že jde se na ně podívat, že nezáleží na tom, jestli se někomu líbí nebo nelíbí, protože naopak, když nelíbí, tak je to hnedka i otázka vlastně jako té zpětné sebereflexe, kde mám tu slabinu, kde je ta moje bolavá, kde je to moje bolavé místečko, že tam tenhle ten pocit vlastně je, takže oni slouží k sebereflexi, slouží třeba i k ochraně prostor nebo k nějakému vnitřnímu vedení. Někdo má třeba nějaký dotaz celoživotní. Nejčastější bývá, proč tady vůbec jsem. To je taková docela složitá otázka, ale i na to ty obrazy dokáží odpovědět. A vlastně, když vypracovávám ten textový dokument s tou symbolikou, na konci je věta, která vlastně přišla taky z hůry, a to je ptej se skrze ten obraz. Protože je to jako kouzelné spojení, vlastně jako brána, jako pokladnice odpovědí. Takže ptej se, dostaneš odpověď. Takže určitě to není jenom o tom, že ta malba vznikne, někde se pověsí a to je všechno. Ale ten obraz vlastně opravdu žije s tím majitelem a kdo se obrací k těm duchovním cestám a tomu hledání, tak odpovědi určitě nalezne i skrze ty obrazy. To je zajímavé, takže to jako může podpořit v životě ten obraz vlastně. Určitě. Určitě. A jsem moc ráda, že i když třeba je procento lidí třeba, kteří jsou na jiných cestách, než zrovna těch, o kterých se tady bavíme, ale že jsou i ti, kteří se opravdu obrací a přes ten dnešní jakoby konzum a to zavalení rádoby pěkných a důležitých věcí, že to dokážou odhrnout a jdou dovnitř do sebe, do té hloubky a že ty obrazy prostě pro své majitele mají cenu a hodnotu a dle těch zpětných reakcí je vidět, že nesou radost i užitek. A vy vlastně mluvíte o tom, že když malujete, tak cítíte nějaké jako spojení s Bohem. Co pro vás tento pojem Bůh nebo toto spojení s Bohem vlastně znamená? Jak to vnímáte? Na začátku odlehčím. Kdo mě zná, tak že nepatřím mezi duchovní vážné typy. Takže
když se vlastně na tuhle tu cestu jakoby se zpátky vrátila, v podstatě se dá říct, tak mi často se ozývalo, vzpomeň si, kdo jsi. A já jsem si říkala, no, tak to je jako hezký, jak to mám asi udělat. A pak přišla, nechci říct, jakoby nemoc, ale velké zdravotní problémy mnoha různých charakterů, takové, když se rozbije ten robůtek na všech směrech a nebyl vlastně jakoby nikdo, kdo by pomohl. My jsme hodně zvyklí se asi obracet na cizí lidi, na někoho, kdo nás jako zachrání. No a takže, když nebyl nikdo, kdo mě zachrání, tak jsem zjistila, že prostě buď to si pomůžu sama, anebo asi opravdu dojdu do nějakého stádia, kdy zemřu. Protože to opravdu teda bylo velice nepříjemné. A možná, že mnoho lidí, kteří i poslouchají, to znají, že se k duchovním cestám často obracíme, když nám je nejhůř. A chodilo mi z hůry modli se. A já jsem si říkala, no a blbost. Jak se střenu jako někde, to nebudu dělat. No a pak jsem si říkala, tak na druhou stranu za to nedám a můžu to zkusit. Uvidíme, co z toho bude. A takže... A protože mě hodně vize přicházejí i v noci, většinou kolem mezi 2. a 4. hodinou, tak právě i ten hlas přicházel v tuhle dobu. Takže jsem se začala modlit a nestačila jsem se dívat, co to se mnou dělalo, protože to má ohromnou sílu. Pokud ta modlitba opravdu jde, jak bych to řekla, s tím záměrem, dobře, teda nemám třeba jinou volbu, nebo zkusím to, nemůžu nic ztratit, a později vlastně, když vidíme, kam až nás to dovede, tak musím říct, že jsem byla hodně překvapená a takové to laxní, jakože to teda zkusím, se přeměnilo vlastně v to, že jsem byla ohromně vděčná a cítila jsem velkou pokoru vůči vlastně celému tomu světu, který cítím, že jsem z něj přišla, že jsme s těmi přáteli stále jakoby propojeni. Takže jsem měla velkou vděčnost a takže to přešlo v to v podstatě jakoby pravidelné modlení a zkoušení ještě v kterou hodinu a jak asi dlouho, protože ten očistný proces, který procházel tím tělem, byl teda neuvěřitelný. A dneska už bych na to nedala dopustit, takže to je pro mě vlastně ten kontakt s tím Bohem, protože tím, jak, a zase mluvíme o letité práci, to prostě není ani za týden, ani za dva. Protože přeci jenom máme těch svých slabin nebo slabších míst jako dost a býváme často jako hodně napadeni i různými jako přivtělenými bytostmi a podobně. A proto se věnuji i těm regresním terapiím, což vlastně i ta moje cesta a to vnímání právě skrze toho Boha. Ono se to hrozně zase těžko vysvětluje slovy, jo, ale je to prostě jako kdybychom byli člověk, nějaká kostým v podobě těla, uvnitř je duch, který prostě je, ten nastoupí do nějaké rodové linie, převezme prostě nějaké zátěže na sebe a podobně. A teď kráčíme tím světem. A já prostě, když přijdu do kontaktu s těmi lidmi, tak vnímám, že vnímám otevření a kostým ani masky mě vlastně jakoby nezajímají, protože já vidím a vnímám to, co je uvnitř. Takže tím, že vlastně tam je dispozice díky tomu spojení toho vnitřního vhledu, kdy vlastně nezáleží na kostýmu toho člověka, vlastně na těch pozách, na tom obličeji, ale na tom, co je uvnitř, tak tohleto spojení vlastně s tím božským domovem mě neustále vlastně dovoluje vidět skutečně tu hlubokou pravdu. A to je právě ve spojení i s těmi obrazy, že díky tomu může vzniknout něco, co... Pokud by se někdo díval na ty obrazy v galerii, tak si všimne, že každý je fakt jako jiný. A to je i ten důvod, protože každý člověk je jiný. Takže když přijde ten vhled vlastně, tak na základě téhleté dispozice já pak můžu vymalovat ty obrazy přesně tak, jak ten člověk je potřebuje. A teď mě napadá, když vlastně malujete, vy teda musíte úplně jako vypnout hlavu, aby vás to neřídilo, že ježiš, tu čárku tady dělat nebudu, to je divné. Ne, tohle ne. To jsou začátky. Loni jsme byli jsem vedla meditační pobyt a to bylo moc hezké, protože jsem tam ta plátna vzala a říkala jsem, nesmíte u toho myslet, což je pro nás v dnešní době asi docela zátěž. To samé i u regrese, takže tam si sednete a prostě nemyslíte, krásná chvilka. A tím, jak se tam začne myslet,
a to bylo moc hezké i právě, když jsem třeba začínala já, anebo když někdo jiný, tak nejdřív se uvolníte a malujete a najednou se tam zapojí taková ta pravá logická strana a začne tam právě dodělávat, aby to tady bylo stejný jako na levon. Že tahle strana musí přesně odpovídat ty druhý. A ty to tam začnete dělat a většinou to končí. A je to zkažený. Jo, protože jste mysleli. Nesmíte u toho myslet. Protože tam opravdu, aby se otevřel ten tvůrčí kanál, tak je potřeba nemyslet. Prostě to nechat opravdu proudit a udělat proudit. To, co vám ten tvůrčí kanál tak, říká. Tak. Což může být někdy náročný. Ze začátku asi, než se to jako odstíní, protože ono, to je zase na delší jakoby, vyprávění, ale tím, že opravdu my disponujeme jakoby levou a pravou stranou, ega, řekněme tomu, a ta levá strana je hodně tvůrčí, hodně otevřená Bohu, je hodně spirituální a pravá zase slouží k nějakému, řekněme, fyzickému uplatnění se tady v životě, je nějaká dopředná, jako tvůrčí, co se týče energie. Tahle je tvůrčí jako náplní a tahleta, aby se to stalo, jenže když ta pravá začne právě jakoby zasahovat do té levé, tak do toho umění, nebo abychom to řekli, to asi jako úplně pak moc nejde. No. Jo. A máte na to nějaké třeba techniky nebo cvičení, jak třeba jako vypnete tu pravou stranu? Já mám velké boží milosrdenství v tom, že mně to jde, takže já jakoby neřeším. Naopak, když i cítím, že prostě je ta zátěž jakoby kor v dnešní době toho světa jako fakt je velká, tak prostě jdu a jdu malovat, protože tam okamžitě vlastně se dostávám do hloubky, do nitra. A to je i dobré vlastně, proč třeba i ostatním říct, aby malovali, protože při té malbě se dostáváte právě do nitra. Mm-hmm. A tam se jako dobře poznají věci, které mají hodnotu, hloubku a potom takové ty povrchní zbytečnosti, protože v tom vnitřním klidu je ta absolutní pravda. Proto to hodně démonické vlastně, co v téhle duchovní sféře jako zemi, kde se nacházíme, to, co tady je, tak nás neustále furt zahlcuje něčím, jo, mnoho úkolů a strašně moc informací a chaos, aby právě nebyl ten čas se tam obrátit dovnitř, aby jsme nemohli vlastně jakoby najít ten klid, aby jsme byli furt takový ty otroci vlastně jakoby toho, to je jak ďábelský žentour, který se prostě točí a mele ty lidi a mele nás. Takže i tohle je vlastně cesta k vnitřní pravdě. Mm-hmm. Takže vlastně malováním se obracíte zpátky ke svý vnitřní do hloubky, pravdě. Ano. A doporučila byste spíš jako intuitivní malování nebo jako takový to malování, jak se nejdřív udělá, jako zadužil nějaký... Pardon, já malování tolik nerozumím, takže prosím radši. Ne, já myslím, že... Já totiž maluju podle čísel doma. No, ale není to krása. Hlavně si, jestli to vychází. Ano, to je totiž krásný v tom, že když je to asi podle těch čísel, já to neskoušela. Takže víte vy. Ale že vám prostě ten obrázek asi vyjde. Ano. A tady je zase dobrý vědět to, že pokud budete při té malbě právě tíhnout na tu pravou stranu, protože to bylo třeba právě příklad i loni, jak jsme byli na tom pobytu, že paní maluje a je uvolněná. A tak můžeme takhle... Pardon, jakém pobytu? Na meditačním pobytu. Jo, takže pustíme třeba nějakou hudbu, kde opravdu ten člověk může jako se sklidnit, uvolnit. A dokud je uvolněný, tak maluje. A pak najednou přišel takový zásek a už to bylo vidět, jak už přesně přemýšlíte, na kterém místě na tu figuru potřebujete co namalovat. A v tuhle chvíli už je jasný, že jste napravo. A byl konec, že jo? A teď paní sedí a říká, tak, a je konec. Nevím, co mám dělat. A já jsem jí říká, no to je proto, že už u toho myslíte. Jak tam prostě přijde ta pravá strana. A proto i to na sobě lidi poznají, pokud jsou založený spíš na tu pravou stranu. Všechno musí lícovat, všude musí být pořádek, všechno musí být podle, nevím, předlohy, šablony jo, a tak dále. Tak oni většinou řeknou, já neumím malovat, že tam furt zasahuje ta pravá strana, která chce tvořit nějaký ty tvary a ty to musí být prostě upřesný strom, vypadá prostě takhle, jeho srdíčko takhle. A ono to pak nejde. Ale když bych to řekla takhle, pokud budu tvořit já a pustím si k tomu nějakou hudbu, nějakou třeba jako prostě i meditační zpívanou, tak ta hudba mě bude stahovat do toho proudu, kterým ona vlastně vibruje. Takže já bych vytvořila obraz na základě té hudby.
Proto buď to já, když dělám, tak dělám potichu, anebo dělám s tou latinskou hudbou, s tou duchovní, protože ta má ty vibrace skutečně pouze nahoru, když to takhle jako hodně zjednoduším. Takže když někdo bude chtít malovat a pustí si třeba vodu, tak je schopen si na tu vodu naladit, navnímat a tvořit obraz, který bude na základě té hudby, kterou poslouchá. Mm-hmm. Ale nesmí tam do toho právě se zase začít zapojovat ta pravá strana, prostě, která opravdu je hodně jako analytická a vlastně zabrzdí tu tvůrčí, aby ona mohla fungovat. Mm-hmm. Takže pokud by někdo chtěl malovat, tak za začátku je dobré nemyslet si, že teď si tady prostě vezmu papír a teď něco namaluju. No ale co? Nic. Protože když nemám žádnou vizi, ani nemám nic, na co bych se navnímala, tak co bych taky mohla namalovat. Jo, třeba krajináři, že jdou do krajiny, dívají se, navnímají a malují ten obraz. Někdo si může pustit hudbu, což je třeba i to, co když jsou ty meditační pobyty, tak pomůžu, mám takovou speciální meditaci vlastně, která mi byla seslaná, že jsem sestavila. A ti lidé mohou ji vyposlechnout, oni vlastně dostanou se do určitého rozpoložení, mají nějakou zkušenost a tu potom vlastně můžou přenést na to plátno. Takže tam musí být vlastně i záměr nějaký, mm-hmm. nějaký záměr, aby to, ta malba vůbec mohla vzniknout. Takže buď to nějak vidět, jo? Mm-hmm. Nějak vnitřně vidět, tak, co chceme tak, nakreslit, ano. Anebo teda jít do krajiny a dívat se na to. Mm-hmm. Hudba, krajina, ano, ten pohled, mm-hmm. anebo ten záměr. Ten záměr. Mm-hmm. Zajímavé. Kde vás diváci najdou? Nějaké webové stránky? Máte? Máme. Máme webové stránky. Obrazy, galerie jsou vlastně k vidění na obrazy.fajfrova.webnout, ale určitě pokud se zadá i klasicky obrazy Fajfrova, tak stránky se tam ukáží ve vyhledávači. A tam lze si obrazy jak prohlédnout, tak třeba objednat svůj vlastní obraz. A nebo někdy tam, pokud je to aktuálně, můžou diváci vlastně najít i pořádané akce duchovní, takže buď jsou to nějaké ty vyloženě jako meditační kurzy, že ta meditace s tím hodně souvisí, aby se člověk uvolnil, a nebo právě třeba i ty kurzy vyloženě, které jsou pak spojeny s tou malbou. Výborně. A ještě mě napadá jedna taková otázka. Myslíte, že dokáže malovat každý? Já myslím, že jo. Že jde o to se uvolnit? Jde o to se uvolnit. Věřím, že někdy to asi je dlouhá nebo hluboká cesta. Mm-hmm. Právě, aby jsme se dokázali vlastně vymanit z té pravé strany a naleznout nějaký takový aspoň ten střed v podstatě v nás. No, což je vlastně někdy to nejdůležitější mm-hmm. a třeba i nejtěžší. Ale myslím si, že tu dispozici má opravdu každý. Že to je v hlavě. A mm-hmm. i v těch rodových liniích, ze kterých vycházíme, co vlastně máme všechno v té historii za sebou, že ono to taky není náhoda. Ti lidé, co jsou vlastně směřovaní na tu pravou stranu, většinou bývají hodně plní stresu a jako třeba i diktování nebo poroučení i v té minulosti a toho člověka to prostě sformuje tak, že on se stahne, žije v nějakém sevření, v nějaké úzkosti a v tom pak jako těžko jde tvořit. Mm-hmm. Takže uvolnit se. tak. A pak to přijde. Mm-hmm. Dobře. Tak moc krát děkujeme. Já taky moc krát děkuju. A přeju, ať nakreslíte spoustu krásných obrazů. Děkuju vám. I divákům děkuju. Mějte se všichni moc hezky. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.